Čauky mělky, já jsem Jacob a já vás vítám u pokračování GTA 5. Jelikož jsem dlouho netočil GTA 5, ale to nevadí, takže se vlítneme na další příběh, na další misi. A půjdeme na Esko, OK. Takže tady auto nemám. Nebo co? Jsem v garáži, ano. Takže vezmu svoje auto. Jinak, uděláme dvě mise. Pak se podíváme do kadeřnictví. Teďka vypnu rádio. Kadeřnictví a do army shopu. Podívat se a pak to ukončíme, jest? Takže video tak na půl hodiny, takže budu stručný. A tak. Takže zajdeme na Esko. By se neřeklo. Esko jako suva. Esko? Počkej, musím si tady má. No. Tady. Jo, to je zase opět ta garáž. Dobroš. Takže jo. Kecání, angličtina. Jako, kdyby vám to vadilo, tak třeba dám titulky tady aspoň dolů. Někdy. Nebo jestli chcete, tak budou titulky. Ale vlastně to je, jestli máte titulky, nebo tady říká něco angličtině. Já si myslím, že to nejde rozumět, nebo kdo tomu nerozumí, tak tomu nerozumí a jedno, jestli to bude napsané, nebo mu to bude říkat, jo, takže... Uvidíme, no. Tak podle zájmu dám když tak titulky, OK? Today is repossessing vehicles that fools have purchased at exorbitant interest rates. But tomorrow, together, I never had a black skin. But if I did, I want him to be just like you. LS to byla čotovka i v GTA San Andreas. Jak ten holič, jak jsem říkal, jak je to stejné jak GTA San Andreas, tam přijdete, udělám vám ten, nějaký ten účes a je to. Takže to se nezměnilo. Motherfucker. Next month, Simi, what about today? I demand a refund. Today is nothing, just the bike. Hasn't made the payment at all. Some kid at Vespucci Beach. His name is Esteban Jimenez. Is he in a gang? Curiously enough, I did not inquire when he bought the bike. We got work to do, employee of the month. Fuck you, come on. He's about a yes master, hasn't it? Let's go to Vespucci. Okay, takže nasadneme. To je krásné auto, že? To je Mustang? Co to je za mučku? Nevím. Ale venku je krásné počasí. Venku i ve hře. Ale zase to je zase jarní počasí, jo, takže mě jako to nepřipomíná, že by to byl podzim nebo začala zima. Jo, takže mi přijde, že začíná jaro venku. Takový je můj pocit z toho. Ze všeho. Kamo, jsem ještě nenarazil do auta. Jsem dobrý. Učím se dobře. Tak do značky se narazil, tak to nevadí, si myslím. No, tak tečka. O tom bych třeba udělal GTA 5. Jakože příběh, jakože ne příběh, ale že bychom se třeba podíval po mapě, nebo to nechám na GTA 5 online. Bude se lepší.
Tady čistě příběh a GTA 5 online. Bude taková proskoumačka. Uvidíme. Takže. Follow, Lamer. Kámo, já znamenám follow. Jinak, kdyby vám bylo smutno, tak mě můžete vidět na TikToku. Na Twitchi. A když ne, tak ne. Nic se nestane. Takže jo. Budu posunout mikrofon. Tak asi. Trochu navrch. Tak. A tak. Nevím, co vykládáš, ale doufám, že něco dobrého a vtipného. Už jste viděli lachtaní nohy? U někoho? Já jo. Víte, jak to je? Lachtaní nohy? To je, že prostě... nějaká osoba jde takto. Ne rovně, takto, ale takto. To tomu si říká lachtaní nohy nebo tučňákové nohy, já nevím. Já tomu říkám lachtaní nohy. Tak, otevřu garáž, tady bude prd, no, klasika. No parking! Tady je co, kámo? Kauč. Hnusný. Tak tady možná. Taky nic. Škoda! Hola amigo, kamarádi! Tak, jeden. Nechtěl, kámo. Tož. A střílíme. Doufám, že mě jako nezabijou. Kámo. Do nohy. Sakra. Pojď sem, kámo. Vylez. Vylez, říkám. Nemám životy už. Jsem postřelen. Kámo, tak to jsem nechtěl. Tak znovu. Retry. Parchant. Zabili. Nevadí. Jdem znovu. Ale oni furt střílí po mně, ale. Zas. Pěj se na to. Takhle po mně. Ještě vylezl ven. Zas na mě. Kvečku. Parchante, hlavy dolů. Tak. Ještě někdo? OK, jo, je to OK, jo, dobré, tak já ti můžu říkám, ale... já si myslím, že to není OK. Protože...
Sakra, ty bylo hodně lidí, ale. Jsem zajebal. Jsem zabil. Něco? Okay, time. Pohoda. Tak. Jelikož jsem ho zastřelil, takže nemusíme lítat. Nahánět. Takže pohodička. Dobrá, no. Z radio. Nechci radio. Tak jo, jedeme. Kamo, to je motorka, co? Já se asi přiknu. Bude to velkolepé. No? Nebo ne? Tak ne. Jinak, já co budu točit, tak hlavně tyto tři hry. Fortnite, Minecraft a GTA 5. Tyto tři hry na tím to budu stavět. Potom ty další hry, co mám, tak to bude až potom. Takže uvidíte Fortnite, GTA 5 a Minecraft. Minule jsem dal Minecraft, tak teďka dám Fortnite. Pak dám Minecraft, GTA 5, takže vlastně vždycky na přeskáčku, OK? Je to lepší. Jej. Už tady je, jo. To... Dobroš. Tak jo, no. Mission Passhead. Jsem dobrý. Teďka bys měl ukázat vykřičník, je vykřičník, otazník. Nebo ne? Měl by. Otazník, je starý. Tady jdeme ještě na otazník. To bude jakási prostitutka. Pak se podíváme do kadeřnictví. Tam je nějaký účes. A potom do army shopu. A je to vyřešené, OK. Hej! Jej, vežrala. Kačky si zajebala, stará. Taky náušnice. Nevím, asi říkala, že chce někam svést, že má nějaký úkol, nějaký kšeft za penízky, ale já si pochybuju. Tak nasedne do auta. Takhle zavezeme, kam chce. Tady kousek, sakra uhni, chlape. Já řídím. Tady jo. Otvor sa. Brány otvor sa. Come on! Yes, come on. Ono si jde jak na pána.
Dun, dun, dun. OK, takže tady má. To z rádio hraje. Musím furt přepínat to rádio. Mama! Pre mama. Radio off, yes? Je to lepší. Zpomalenost. Jestli nechcete být nemocní, tak jste vitamin C. Stačí 500 mg denně. A budete zdraví. Je krypičky. Ale fakt, že jo. Mě můžete věřit. A co říkám, tak je prav, tak to je pravda. Takže nemusím jít zase zadu, ale... Kamu, tak? Vezmeme auto. Aj, baby, ano, to je vončo, ano. Tak, a jdeme. Tahač. To je nějaký zgarb to auto, ale nějaký vrak. Není Mercedes, ani BMW, ani Audi, ani Mustang. Shit shade, ano, shit shade. Cause I could have sworn it was me out here towing cars for him. And looking damn fine doing it too, baby. Okay, we make the drop where they got the areas marked. No, they get real finicky when we don't leave it in the right place. Oh hell. Oh hey. Oh, hey, to máša. Okay, boo, you can drop it right here. Dobré, naschle. To zase je. Tu máš, ne? Parking. Hej, tuž. Kdo mi chceš? Aha. A už dobrý, ne? Tak jo. Měj se krásně, skvěle básně a příště. Tak. Teďka bych zašel do kadeřnictví. To je tady. Kamo, tam bych zašel. Tak se podíváme do Army Shopu. A pak to ukončím, yes? Doufám, že vám nebude smutno. Au. Nebude smutno, prý. Ale asi nebude. Tady. Yes? Kdo si mi volá? Vidí to? This your boy LD, long dead, holla. Dobroš. Looks good. Yeah, I like it. Now I'm telling you, if you don't sleep. Kočando to tady je, Kočando. Starší. 50 let. Tak to dáme. Něco levného a ještě ve slově.
to. Levný účes, ještě ve slevě k tomu. Nejradši. A ah, teda dobrý, stačí. Dobrý. Tože aspoň poděkuj, ne? Dobrý účes. Tak, teďka bych zašel do army shopu. To je nějaký starý, nějaký striptease. Nevím. Tady třeba. No, to by šlo. Pak se uvidí. Takže. Kam už je tma? Máte strach? Ve tmě? Jakože ne ve tmě, je po tmě. Já jo. Daleko je docela. Ej, nemůžu řídit, tak sorry kamo, no, no co? Z radio, že? Já tu budu asi vypínat to radio, normálně. Já ne, teďka nevím, jestli si můžu koupit vestu, takže abych měl brnění. Nevím kamo. Uvidíme. Počkej, to má aj dálkové, jo? Jež na to. To má dálkové, kamo. To je dobrý. He. Ukaž. To tady je. Jo, vesta. Aha, to je drahé, ale. Aha, to je drahé. To nechcu. Bunda. No, to je pěkné. Mikinka. Mikinka, kámo. Štilová. Počkej, se pojďme, kolik vůbec peněz, protože já mám tady sebe. Ukaž, kolik mám peněz. Nevidím. 230. To přepnu. Bum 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 bum. 230. Aha, to je uzavřené. Stejně. Je nic kámo, no. Které moc nepotěšilo. A já jsem mám mikinku. Když už nic jiného. Jaký chlast? Já teďka nevím, jestli to tady funguje, že prostě, že jdete do baru a tam si máte třeba nějaký chlast a potom jak řídíte, tak se vám motá hlava. Jakože to je v Mafie dvojce, ale nevím, jestli to je tady v 5C GTA 5, nevím. To musíme vyzkoušet, nebo vyzkouším. Společně, nebudu nic točit bez kamery. Takže doufám, že taky bus si budu motat. Jaký je time? No. Já si myslím, že bych to mohl končit, že? Já bych se chtěl ještě podívat třeba... No, to necháme příště. Do kina. Schválně. Co tam je? Au. Poždí. Sakra, no to teďka asi nevyjedu starýma. Vůbec. Tak. Ještě do kina, když tak, ale tak... Čas už je dobrý. Už to ukončím. Ne, ještě půjdu do kina podívat se. To vypadá, hej. Kaž. Aha, tu to je napsané, nevím. No nic, tak já to ukončím. Takže doufám, že se vám toto video líbilo. A
A když jo, tak lajky, odběry, komenty a pěkný jaký koment a odběr na Instagramu, odběr na TikToku a všechny sociální sítě máte napsané dole v popisku. Takže se potkáme příště a příště bude nevím co, to já se rozhodnu, ale asi GTA 5 online nebo Fortnite nebo Minecraft a další hry, co mám k dispozici. Takže smějte krásně, skládejte básně a potkáme se příště a ahoj.